Leona Machálková, Jitka Zelenková, Sámer Issa a mnohé další hvězdy českého popového nebe stanuli na pódiu Dolnodunajovské návsi, aby hostům hudebního večera předvedli tu nejlepší show. Benefiční koncert Křídla motýlí vznikl před 5 lety a od té doby podporuje charitativní organizaci Debra Česká republika, která pomáhá lidem s nemocí motýlích křídel. Já s tím mám výborný pocit, protože se sejdou lidi, kteří udělají něco dobrého pro ty, kteří to potřebují. Já jsem velice rád, že Martin France tady tuto akci organizuje a že už je tady letos 5. ročník v Dolních Dunajovicích a myslím si, že to je dobře. 5. ročník benefičního koncertu přinesl pořadatelům také perné chvilky, kdy byl kvůli bouřce 2x přerušen. I tyto problémy ovšem zvládli a tak mohli hudebníci pokračovat. Pak mi podal ve střičí svazky dopisů, ty prý už mě vyléčí z iluzí a cnů. Rád, mám rád, mám tě rád, moc rád, Nádherný a by strašně ten, ty bouřky a ten déšť a lidi drželi ty prase elektriky a zpívali mezi sebou, čekali, úžasná atmosféra. A já vždycky pomůžu ty organizace, to není proto, že mám svoji vlastní nadace, že nepodporuju další, které potřebují pomoc, tak to je pro mě samozřejmost. L'horloge tisse, des sont très là. Je crois entendre ton pas. Le vent m'apporte des bruits lointains. Devant ma porte, j'écoute en vain. Hélas, plus rien ne vient. J'attendrai le jour et la nuit. J'attendrai toujours. Já hlavně s agenturou Martina France spolupracuji už delší dobu, takže to není jediný charitativní koncert, kterého jsem se zúčastnil, ale vybírám si samozřejmě podle těch lidí, kteří ten koncert organizují, protože i v této oblasti lze tak trošičku podvádět a s Martinem já už se znám velmi dlouho, takže vím, že ty peníze doputují tam, kam mají. Vy jste známý jako zpěvák, ale jste také malíř, co se cítíte být víc? To je velmi těžká otázka, já tak trošičku sedím na těchto dvou židlích celý život. Vždycky v tom mém životě převládne občas období, kdy víc maluju a pak občas období, kdy víc skládám písničky. Musím přiznat, že teď v poslední době je to tedy víc ta muzika. Zrovna teď pracujeme na novém CDčku, takže zase skládám, textuju a dělám tyhle ty věci. Nicméně paralelně s tím tak trošku už i maluju a snažím si vytvořit nějaký portfolio obrazů, které bych potom mohl v budoucnosti zase vystavovat, protože pravda je taková, že já vůbec žádné své obrazy nemám, že jsou všechny prodané. Svíčka, která zhasí, i básem, která začíná, jednou svý zbraň odevzdaní, složí do klína. A krátká strofa nevinná, dvě zátky nejspíš od vína, někde to pod nás, možná zběžná, a nic víc. Iniciátorem a pořadatelem projektu je Martin France, ovšem Křídla motýlí zdaleka nejsou jeho jediným benefičním projektem. Zpěvák se charitativní činnosti věnuje intenzivně a s energií sobě vlastní. Baví mě to, já doufám, že to je ze mě cítit, že jsem sociálně založený a já jsem také fakt cítil na tyhle věci a já si říkám, když můžu, tak pomůžu. Třeba to jednou nepůjde, ale dokud ty finance dokážeme sehnat přes ty kraje a přes sponzory, tak se tomu chci věnovat, protože si říkám, co když budu třeba někdy pomoci já. Takže fakt mě to baví. Dnešní večer byl poměrně adrenalinový. Jaké byly vaše pocity v průběhu onoho večera? No příšerný, ono když vám vypadne na takovém koncertu proud, tak je to teda, to je tristní a člověk hlavně neví, kde s tím začít, jo? Kde to začít hledat, tu příčinu. No, ale dvakrát to vypadlo, dvakrát se to podařilo nahodit, tak já doufám, že tak je křest ohněm vždycky tohle. Podle čeho vybíráte tu dramaturgii, koho oslovit, koho pozvat? Tak vždycky se snažíme trošku každý rok vzít někoho jiného, ale hlavně vybíráme si kolegy, zpěváky, kteří neprudí.
kteří jsou jakože takzvaný, já říkám, zlaťáci, s kterýma není problém, protože ono stačí jeden rušivý element a vlastně vám tu energii to tak jakoby zvláštně naruší, že si fakt vybíráme lidi, kteří jsou bezproblémoví, nemají s tím problém přijet i takovou dálku. A pak to takhle vypadá na těch koncertech, že ta atmosféra, to se přenese do diváků, diváci nám to vracejí. A byť lilo strašně, my tam pořád vylejvali, my jsme mokli úplně všude dneska, úplně všude, tak pořád jsme vylejvali vodu z těch stanů a tak dále. Vevnitř tam tekl proud vody v tom stanu, kde byli ti interpreti. Takže to se ale fakt přeneslo tak jakoby z těch diváků na nás a od nás doufám na diváky, že tam tancovali v dešti, vůbec jim to nevadilo. Takže to pak je takový to, byť nervy, tak člověk si říká, jo, stálo to za to. Ústa mí, každý den stále je do kořá. Jsme dešák, zpět úpel, z mraků déš, tlaný cip. Já si myslím, že jsme byli všichni naladěni na jednu vlnu, jak jsem to já řekla. Byli jsme zpřízněni prostě tím tématem, aby se vybrali peníze a pro Debru a je to prostě důležitý. Je to důležitá charita a samozřejmě je důležitý taky si u toho dobře zaspět, aby člověk měl dobrý pocit. A já obdivuju lidi, že tam zůstali totiž, jo. To že samozřejmě my tady proto jsme, jo. Ale lidi, že to vydrželi a že tu náladu jako táhli s náma. Tak já bych to zhodnotila velice kladně a já myslím, že Martinovi ty charity jdou velmi dobře, tak držím palce prostě do dalších ročníků, aby to takhle pokračovalo, protože to je potřeba. My se nacházíme na pátém ročníku Křídel motýlích. Jak byste zhodnotila tu změnu za 5 let? Je třeba jiná podpora, jiná osvěta ohledně nemoci? Určitě, ta podpora se opravdu neuvěřitelným způsobem posunula a to především díky benefičním akcím, našem osvětovém projektu v čele s naší úžasnou patronkou Jitkou Čelančarovou, který velmi pomáhá v tom, aby se o nemoci vědělo a zároveň pomáhá zhánět tolik potřebné finanční prostředky, především na ošetřovací materiál pro naše motýlky. A na co bude výtěžek z dnešní akce? Většinou tenhle výtěžek věnujeme právě na ten ošetřovací materiál. Jak už jsem říkala, jsou to náklady v několika tisících. Ve chvíli, kdy je ta rodina má těžkého pacienta, tak jsou to opravdu 10 000 měsíčně. A jak byste zhodnotila tady tento večer? Dneska tady byla úžasná atmosféra, ač pršelo a vypadl proud, tak obecně to bylo neuvěřitelné, účinkující byli neuvěřitelně odvážní, byla tady krásná atmosféra, jsem úplně dojatá z toho závěru, kdy se ten nádherný výtěžek vyšplhal na 49 tisíc, to je překrásné, to jsme vůbec nedoufali. Yeah.